Tak přátelé, a protože jako tradičně, když mi vyjde čas, tak vám zase natočím jedno krásný, takový, jak říkám, pseudo ptačí perspektivu. Takže to bude bez komentáře, jenom s krátkou procházkou. Pohled na Blešák, opět z vrchu. Dobrou chuť. Ptejte se. Já doufám, že ano. Dejte mi dotaz, na který odpovím 100%. Ahoj. Ahoj. Tak přátelé, takhle bychom ukončili tuhle tu první část a já se půjdu podívat ještě dozadu, aby jsme si dali taky něco z Včka. Takže zatím páčko, Bleši trhy u elektry, Božičko nejlepší.